Na začátek tohoto dílu bych se vám chtěla svěřit s něčím hodně osobním a vlastně i hodně intimním. Kdysi jsem sněla o tom, že až potkám toho pravého, tak ke mně přijde, zasněně se na mě podívá a plaše řekne. Chtěl bych tě potkat i v Lukách. V Lukách je vlání, pokorné odevzdání. No, nestalo se. Ty verše, které jsem vám teď citovala, napsal básník, prozaik, dramatik, ale především nespoutatelný buřič Fráňa Šrámek. Generace mojí maminky milovala české filmy natočené na motivy jeho Stříbrného větru a na motivy jeho Měsíce nad řekou. Snili o čisté lásce, o svobodě a odvaze jít za tím vším. V Měsíci nad řekou se Šrámek nostalgicky zamýšlí nad ztraceným mládím, jeho iluzemi, sny, touhami, nad životem dvou generací, rodičů a jejich dětí. Hra byla napsána za pouhých 6 týdnů, tvoří 3 dějství, která se odehrávají během jediného letního dne. Děj je zasazen do prostředí malého města, kde se má konat sraz abiturientů místního gymnázia. Paní Hlubinová chce společně se svou dcerou Slávkou před manželem tento sjezd zatajit. Obávají se toho, že by se mohl setkat se svými úspěšnějšími bývalými spolužáky a to by mě mohlo probudit lítost. Lítost za odešlé mládí, za to, že měl křidélka přistřižená až moc brzy, takže nestihl zlétnout do nebes. Matka s dcerou chtějí inscenovat cestu, aby manžel nebyl ve městě přítomen. Do toho ale k ním přijdou domů tatínkův bývalý spolužák s jeho synem Blíkem. Ženy tatínka zapírají, lžou, že je nemocný, ale bylo jim to málo platné, protože tatínek o srazu dávno věděl a taky na něj se svou ženou večer odchází. Mezitím se Slávka náhodně setká s Vilíkem, čtou román, který napsal právě její tatínek, ale nevydal ho a přivezl ho jeden z jeho bývalých spolužáků. V nostalgické chvíli se Vilík pokusí starší, zkušenější Slávku políbit, ta ale odmítne, záhy tomu toho lituje, protože si uvědomí, že jí tím odchází i její mládí a ztotožňuje se vlastně se svým tatínkem. A z toho vyplývá i hlavní téma hry, naprosto typické pro Šrámka, a to je mládí. Postavy neustále vztahuje autor k okolnímu prostředí, k přírodě, k věcem a spoléhá na čtenářovu představivost, tím vytváří lyrické prostředí a podtrhne to ještě tedy použitím básnického jazyka. Hra se stala i předlohou pro filmové zpracování s totožným názvem jako Hra a režie se ujal Václav Krška. Tak, to by bylo k dílu Měsíc nad řekou. No a my si jdeme ještě říct něco o autorovi. Fráňa Šrámek. Jak už jsem řekla, Fráňa byl anarchista, byl buřič, to znamená, že odmítal jakoukoliv vládu. Byl pacifista, byl tedy proti jakémukoliv násilí a proti válkám. V učebnicích můžeme jeho jméno najít ve skupině autorů, kterým se říkalo anarchističtí buřiči, neboli básníci života a vzdoru, oslavují život, přírodu, svobodu člověka a naopak kritizují falešnou morálku tehdejší společnosti. Vedle Šrámka sem patří například Bezruč, Toman, Dick, Gellner, ale i jiní. Fráňa se narodil v Sobotce, té také věnoval jednu z jeho nejslavnějších básní Soboteckých hřbitov. Brzy se s rodiči přestěhoval do Písku a toto město je jeho velkou láskou a přes jeho díla se často stává i tou naší. Odehrává se tam totiž převážná část jeho literární tvorby. Když v roce 1903 nastoupil na vojnu, nemyslete si, že se změnil. Zlobil natolik, že mu jeho roční službu o 1 rok prodloužili.
Po vojně krátce studoval práva, ale nebyl trpělivým ani ctižádostivým studentem. Brzy tedy studia ukončil a věnoval se literatuře a pracoval v novinách. Dokonce za jednu protiválečnou báseň Píšou mi psaní a za to, že se zúčastnil demonstrací, byl i vězněn, a to dvakrát. No a tento nepřítel násilí narukoval po vypuknutí první světové války na frontu své první setkání s drsnou válečnou realitou odrazil pochopitelně i ve své tvorbě. Střídavě marodil, střídavě byl na frontě. Tyto zkušenosti silně potrhly jeho názory a jeho postoje. Jeho díla jsou levicová, protiválečná, anarchistická. Obdivuje je celá mladá meziválečná generace a mladí dělníci dokonce z jeho básní tvoří revoluční písně. Píše básnické sbírky Života bído předstě mám rád, Proti válce se bouří v modrém a rudém, Milostné verše jsou ve sbírce Splav. Po druhé světové válce reaguje na svět okolo sebe ve sbírce Rány v růže. Na začátku jsem zmínila obdiv našich maminek k filmům se šrámkovou poetikou. Ano, nikdo tehdy nedýchal v kině nad osudy nešťastně zamilovaného Jeníka Redkina, který se zároveň chce vzepřít tyranskému otci a konvenční společnosti. Román Stříbrný vítr z roku 1910 patří mezi Šrámkova nejpopulárnější díla. Napsal ještě romány Tělo, Pást křižovatky, psal i povídky, které vychází v knihách jako například Sláva života nebo Žasnoucí voják. A samozřejmě v jeho tvorbě dominuje i dramatická část. Píše hry Červen, Léto, Dvě království, Pravda, ale především Měsíc nad řekou. Fráňa Šrámek je pohřben ve své rodné Sobotce. Tam se koná od roku 1957 festival věnovaný českému jazyku, řeči a literatuře. Jehož součástí je i divadelní přehlídka. A letos by se měl konat již 64. ročník Šrámkovy Sobotky. Tak uvidíme, jestli bude. Dneska k Fráňovi všechno. Určitě si k němu přečtěte, krásně plyne, je to velmi vtipný a celkově takový srdíčkový krásný. Těším se u příštího dílu.